Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dnešní video, jak už jste si asi všimli podle popisku, bude moje každodenní make-up rutina. Ukážu vám, jak jsem dosáhla tohohle make-upu, co mám právě na sobě. A nebudu dál zdržovat a jdeme rovnou na to. Začínám make-upem Face and Body od MACu a pomocí štětce ho nanáším na celý obličej. Jelikož má pleť má často tendenci se lesknout, nikdy nevynechám pudr. Momentálně používám Stay Matte od Rimmelu. Bronzerem opatrně vykonturuji obličej pod lícními kostmi. A na tváři nanesu jemnou vrstvu tvářenky. Na oči použiji paletku Iconic One a začnu tím, že na celé víčko nanesu světlý perleťový stín. Dále, abych opticky trochu otevřela oko, do ohybu nanesu hnědý stín. Teď už jen přidám jemnou linku tmavším hnědým stínem a celé líčení očí dokončím několika vrstvami řasenky na horní i spodní řasy. No ale nezapomínám ani na obočí. To vyplním a zafixuji průhledným gelem. A na závěr rtěnka. Na jaro jsem si oblíbila tuhle malinovou. Seznam všech produktů i z odstíny najdete dole v infoboxu. To je pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo a uvidíme se zase příště. Ahoj! V tom si můžete vytisknout takhle tyhle ty všechny cvičení. Já jsem si to vytiskla, abych to měla takhle obou straně, jenom takový malinký. Takže si pak třeba sebou do fitka vezmu tohle, jako například dneska. A máte to rozdělený, že